jak je to ostružený všude, tak je to všude, kde je, tak je na zemi a kolem toho fenka i toho fena. Co? Já mám hovní vál. To je choroš hovní vál? Jo. Co je tady tohle? Seno, a tohle to je co? Nevím. No sůl. To je sůl. Sůl je třetí celo ničeho. Žaludku jsem ti zvěře, aby si mohla líznout. Ty to srovnalo žaludek, víš? Tati, k čemu je tohle? Dávám všechno na ruku. Ještě ten chodek, co stavěla ten krmelec, tak už pět let nežije. A proč se tam zase dělá? Aby se tak zase... Alibá dezinfekce, víš? Jirko, já nechtěl bys si to vůbec dýchat. Dýchej, nadechni se, poprav to a vyšte lopáně.